Google Jamboard je taková vlastně virtuální tabule, kterou můžete použít k tomu, abyste si udělali přípravu na online výuku, ale také ji můžete použít k tomu, že do té tabule přizvete žáky a můžete v reálném čase spolupracovat. Můžete si třeba ukazovat na nějakém schématu nebo společně něco tvořit. Je to velice praktická a jednoduchá aplikace, se kterou se určitě rychle zkamarádíte. K Jamboardu se dostanete tak, že vpravo nahoře, tak jako u většiny těch Google aplikací, se k ní dostanete přes tu ikonu vpravo nahoře. Já ji říkám ikona piškvorek, protože vypadá jako piškvorky. Tak z nabídky zvolíte Jamboard. Pokud to tam nemáte, tak můžete ještě zkusit do adresního řádku prohlížeče napsat jamboard.google.com. No a pokud se ani teď nepodaří spustit, tak musíte poprosit svého ajťáka, aby vám Jamboard na doméně Google zapnul. Tak, my máme Jamboard už aktivovaný, takže jakmile se dostanu do té aplikace, tak vpravo dole kliknete na ikonu Nový Jam. Těm jednotlivým tabulím se prostě říká Jamy. A hned po vytvoření je dobré si tu tabuli pojmenovat. Tak já zkusím třeba něco s tématem počítačové sítě. Mohl bych tam třeba dát i, já nevím, nějakou třídu nebo nějaké další takové pojmenování. Jakmile se ten Jamboard spustí, tak, nebo vytvoří se ten soubor, tak vidíte, že je to prostředí, které je velice podobné třeba PowerPointu, nebo Smart Notebooku, nebo těmhle programům pro práci s interaktivní tabulí. Ale vůbec se toho nebojte. Jestli jste v životě s žádným takovýmhle programem nedělali, nic se neděje, to prostředí je velice intuitivní a určitě se s Jamboardem snadno a rychle naučíte. Ta příprava vaše může mít několik snímků, takže tady se tomu neříká snímky, ale strany. A když najedete nahoru, tak můžete ty jednotlivé strany přidávat. Tady u každého toho snímku nebo u každé té strany je i kontextová nabídka. Můžete potom duplikovat, což je velice výhodné, nebo mazat. K tomu se ještě vrátíme. Takže vidíte, že jsem vytvořil přípravu, která má zatím dva snímky a aktivní máme ten první snímek. Podle toho, co budete dělat za přípravu, tak vám bude vyhovovat bílé pozadí, nebo třeba vám bude vyhovovat nějaké čtverečky nebo linky. To můžete u těch jednotlivých snímků nebo stran právě nastavit tady. No a vlevo máte několik nástrojů, které asi nebude nutné nějak dlouze vysvětlovat. Zase, když na ten nástroj kliknete, podržíte, tak vidíte, že je možné třeba změnit pero na zvýrazňováč nebo nějaký štětec, změnit barvu a tak dále. Je tady nástroj guma, je tady samozřejmě i nástroj pro výběr objektů. Dále tady máme nástroj pro poznámky, k tomu se dostaneme za chvilečku. A hlavně můžete velice snadno vkládat obrázky. A obrázky můžete vkládat tak, že je nemusíte ani nahrávat z počítače, ale můžete si už zkusit nějaký obrázek, jak se říká hezky česky, vygooglit. Takže když kliknu na přidat obrázek, tématem jsou sítě, tak dám vyhledávání obrázku Google a napíšu třeba server. Tak, tenhle se mi hodí. A vložený obrázek můžu samozřejmě přesouvat, můžu ho různě natáčet, můžu ho měnit jeho velikost, můžu ho duplikovat, jo, když bych ty servery třeba chtěl mít dva. A můžu ho samozřejmě smazat. Tak, co bychom tam ještě přidali? Přidáme si tam nějakou obrázek, zase určitě bude na Google třeba nějaký počítač, takže já napíšu počítač. No a přidáme si tam takovouhle nějakou stanici a zase těch stanic můžeme přidat třeba víc,
Takže já si změním velikost tak, jak budu potřebovat. A zkusím si je zduplikovat. No, dál možná pro ty studenty nebo i pro mě bude dobré připravit si několik takových lístečků. Tady se jim říká poznámky. Takže když dáte poznámka s pevným umístěním, tak se tady objeví lísteček. Já tam třeba můžu napsat, já nevím, PC. Dám ho třeba zeleně. A další lísteček nazvu třeba server. A budu potom po těch dětech chtít, aby mě třeba ten lísteček přesunuli na tu jednotlivou, na ten jednotlivý obrázek, jestli to je server nebo jestli to je třeba počítač. Tak. Zase můžu taky duplikovat nebo mazat. Jo? No a nebo ty lístečky využijete k tomu, že si uděláte jednoduchý popisek. Tak. A když už máte ten gem hotový, tak je na čase ho nasdílet studentům. A to si ukážeme v dalším videu.